Ty potom jo. Jo, jo. Ahoj, zdravím všechny, co sledují moje videa. Dneska jsme zase s Hafem vyrazili do lesa podívat se po nějaký ty zvěři. Volal nám kamarád, myslivec, že se tady zdržují mufloni, nějaký velký stádo, tak zkoušíme je najít. Zatím jsme viděli akorát pár srnek. Teď jsme tady sedli, uděláme si nějaký vohýnek a nějaký jídlo. Dneska bych vám chtěl ukázat, co jsem si vyrobil. Udělal jsem si pouzdro na sekeru. Je to z hovězí kůže, 3 mm. Není to žádný zázrak, protože je to moje první pouzdro, takže bych byl rád, kdyby kdokoliv napsal nějakou radu, jak to do příště nebo pro příště udělat líp. Vám to ukážu takhle blíž. Jo, je to na zapínání vlastně na takový ten svoček, nebo na ten dudlík takovej. Jo, takhle to nám zblízka. Chytil jsem to jednoduše takhle. Trošku se to na to mele, ale drží to. Ze zadu to drží, takže sice se to může zdát takový vratky, ale je to v pohodě. Takže takhle. Sešity to není bůh ví jak dobře, ani to není jakoby rovný, protože říkám, dělal jsem to poprvé. Ale myslím si, že to není zas tak úplně špatný. Mám z toho radost. Je to můj výrobek, tak vám to ukážu. Samozřejmě není to dokonalý, takže můžete napsat názor, jestli dobrý nebo špatný, nebo co udělat líp. Tady jsem udělal takový uzílky, vypadá to tam blbě, nevěděl jsem, jak to zakončit. Potřel jsem to olivovým rostlinným olejem. Vlastně normálně, co je v kuchyni, co se používá. Nevím, jestli je to dobře, když tak taky můžete napsat do komentáře, čím to když tak nějak jakoby v úvozovkách naimpregnovat proti ty vlhkosti nebo tak. Ještě jsem něco chtěl k tomu. Já jsem to vlastně ani nějak si nevyměřil pořádně, nebo spíš nepočítal jsem s tou tloušťkou toho materiálu, takže je to takový jako na knop. Tady mi to trošku nevyšlo, protože jsem to vlastně obkreslil na papír, dělal jsem to podle papírové šablony a nepřipočetl jsem k tomu nějak ten materiál. A potom, když jsem to ohejbal, tak vlastně mi to potom chybělo. Je to poměrně malá sekerka, takže se mi to tvarovalo docela obtížně, protože je to docela tlustý materiál. Ale myslím si, že se to jakž takž povedlo a funkční to je. Každopádně pro příště se zaměřím na nějaké ty vaše rady, pokud mi dáte, budu rád jedině. A příště už to bude třeba vypadat úplně jinak, bude to vypadat třeba líp. Tvaroval jsem to normálně za mokra a jezdil jsem potom parůžkem, abych to nějak nepodřel nebo to. Zdá se mi to vytvarovaný jakž takž dobře. Ale zase je to můj názor. Mám prostě z toho radost, protože jsem si to vyrobil sám, tak vám to chci tady ukázat. Na konci tohohle videa ještě bude takový sestřih toho postupu, jak jsem to dělal. Takže ještě jednou říkám, je to moje první pouzdro. Doufám, že se jakž takž povedlo a že se vám to třeba bude líbit. Takže budu rád za jakoukoliv radu ohledně ty impregnace nebo celkově, jak řešíte ty takový ty otřepky a nebo třeba jestli je ještě potřeba to něčím slepit, nějakým lepidlem. Takže budu jedině rád, když mi dáte nějaký info o tom. Takže my si uděláme vohýnek, uděláme si nějaký jídlo a půjdeme dál, pokusíme se najít ty muflony. Tak, vohýnek už nám plápolá. Sice okolo to lístí nebo takhle, jo, že nemáme tady ani kameny kolem toho nic, ale
jelikož je všechno zmrzlý, je tady všude sníh a hlavně tady je potok, takže se nemusíte bát, všechno řádně uhasíme. Takže oheň jsme uhasili, zaházeli jsme to ještě přesto nasypem nějaký ten sníh, je to prolitý vodou, takže mi neměl být problém. Jsme zbalení, takže se podíváme po těch muflonech, doufám, že na ně narazíme. A jinak by to bylo všechno. Díky, že mě sledujete. Budu rád za nějaký ty informace, co se týče té kůže nebo dělání z té kůže různých těch výrobků, těch pouzder a to. Takže to by bylo všechno. Díky, že mě sledujete, mějte se a choďte do lesa.